Petře, tak máš trofej v rukou, ta celosezónní práce je zhodnocená, teďka už se dostavuje takový ten pocit úlevy, předpokládám. No, tak je to vlastně jakoby ta nejlepší část toho závěru té sezóny. My jsme dostali pohár, jakoby už jsme to měli jistý, na Slovácku jsme to vlastně vyhráli, tak dneska už to bylo jakoby nechci říct, že o ničem, ale byla to jakoby úlevší, jakoby bylo to velká úleva tohle, když jsme to dostali. Bylo to strašně namáhavý a těžký, protože my jsme tou soutěží neprocházeli lehce, na rozdíl od té loňské sezóny, kde jsme vlastně si vybudovali už závěru tak velký náskok, že skutečně v tom závěru už mnoho kol o ten mistrovský titul nešlo, tak tahle sezóna taková nebyla. Navíc byla to trošku divoká sezóna, protože se tady prostřídali vlastně u toho týmu tři trenéři a jim patří velký poděkování za to, ať to byl David Holoubek, Pavel Čunád a vůbec celý realizační tým, který se na tom podílel. Takže chtěli jsme se opět probojovat do Youth League a mít tu konfrontaci s těmi nejlepšími evropskými celky. Na druhé straně, na rozdíl od toho loňského roku, jsme to hráli hodně s hráčema o rok mladšíma, takže o to cennější v podstatě si myslím, že pro kluky tenhle úspěch je. Měl to tenhle ročník o to těžší, že vlastně navazoval na ten úspěch toho předchozího ročníku kluků, který se i díky tomu triumfu víceméně jak proslavili. Tak bylo to těžší, že na tomhle ročníku visely ty očekávání? Vždycky se říká, že něco obhajovat je těžší, než něco získat, ale já bych to zase tak úplně nebral, protože všichni kluci, kteří jsou ve Spartě, tak jsou vedení víceméně i tou výchovou k tomu, že chceme vyhrávat, chceme vychovávat vítězné typy hráčů. A z tohohle pohledu jsme ani jiný cíl mít nemohli. To si myslím, že je dobrý příslib do budoucnosti a myslím si, že je tady celá řada hráčů, o kterých ještě v budoucnosti uslyšíme i v dospělém fotbale. No tak já jsem byl tou součástí té U19 minulý sezóny, to jsme byli vlastně s 9-7, to byl výborný mančáv a dneska vlastně tenhle ten ročník byl taky super, byli jsme sice s 9-kama, byli jsme ty starší, kteří jsme to museli vyjíst, ale kluci dokázali, jakoby, že ukázali kvalitu, takže byli součástí, výborní byli. V čem bylo největší kouzlo tohoto týmu, který se stal mistrem? No tak my jsme vlastně takový silný tým, jakoby věřili jsme každému zápasu, do každého zápasu jsme říkali, nebo si věřili, že půjdeme prostě za každou chvíli půjdeme prostě za vítězstvím.